Paule, Harvard Davise, Wilt thou have this woman whose hand you hold budeš mít tuto ženu i jejíž ruku držíš, to be your wedded wife, to live together after God's ordinance in the holy estate of holy matrimony? aby byla tvou zákonnou manželkou v tom svatém manželství, které jste uzavřeli? Ano. Wilt thou love her? Budeš jí milovat? Wilt thou comfort her? Budeš jí těšit? Wilt thou cherish her? Budeš jí zaopatřovat? Wilt thou honor her? A budeš jí ctít? Even as Christ with his church? Tak jako církev, jako i Kristus církev? In sickness? V nemoci? Or in health? Nebo ve zdraví? Forsaking all others? Zavrhují všechny ostatní. Keeping only unto her to death do you part? Dokud vás smrt nerozdělí. Ano. Praise the Lord. Chvála Pánu. Can we say amen? Amen. So if you will take his right hand. Pavlínko, chytni jeho pravou ruku.